Krásný den, já vás moc zdravím z ordinace. Téma, na které se s váma chci dneska podívat a zaměřit, je posilování břišních svalů a proč buchtičky patří do kuchyně a ne na naše břicho. Takže hodně lidí si myslí, že když budu posilovat břicho, budu dělat sedy lehy nebo sklapovačky, tak břicho budu mít silné a potom mě nebudou bolet záda. To je ovšem velmi mylná představa, protože mezi zádama a mezi břichem není vzduch. Záda, svaly zádové, nejsou parťáci ke svalům břišním. Mezi zádama a břichem máme třeba další měkké orgány. Jsou tam střeva, játra, ledviny, jsou tam cévy, jsou tam nervy, jsou tam povázky svalů, je tam spoustu měkkých částí. Můžete si to úplně jednoduše představit, že mám takovýhle sáček s vodou, jo, nebo míček, naplněný vodou, ne vzduchem, a mám to mezi břišníma svalama a mezi zádovýma svalama. Kdybych se podívala na vás z profilu, tam mám nos a tam mám hlavu, tam mám temeno, tak takhle to vypadá. Jo, tady mám pupek, tady mám břicho, tady mám záda a mezi zádama a břichem mám sáček s vodou. A tohle mně přijde docela důležité si uvědomit, protože potom nám všem dojde, že teda ten vnitrobřišní tlak, teda ten sáček s tou vodou, je základní parťák těm zádům, abychom opravdu záda měli spevněná a nepotýkali se v jakémkoliv věku s nějakým výřezem nebo s něčím podobným. V momentě, kdy já posiluju to břišní svalstvo jenom jako sedilehy nebo jenom jako takové to vytlačování nohama nahoru ke stropu jenom s klapovačkama, tak já vlastně izolovaně pohybuju s tím jedním břišním svalem přímým od začátku k úponu. A samozřejmě i s tím posiluju svaly okolo kyčelního kloubu nebo svaly zádové a ještě v ne úplně ideální poloze. Takže se může stát, že já sice budu dělat 100 sedulehů denně, ale záda mě budou bolet víc a víc. Mnohem lepší je brát ten vnitrobřišní tlak v potaz a cvičit takové cviky, kde prostě hlava, hrudník, pánev jsou v jedné rovině a beru v potaz to, že tam mám teda nějaký sáček s vodou. Jak posilovat břišní svaly, to si zase ukážeme příště. Mějte se moc krásně a přeju vám moc krásné dny.